jste ze Středočeského kraje, konkrétně z Příbrami nebo okolí, a hledáte bydlení ve velkém stylu? No, památník Antonína Dvořáka vám sice dnes nenabídnu, ale bydlení v srdci krásné přírody s veškerou občanskou vybaveností po ruce, možná ano. O nemovitosti a této lokalitě, kterou vám právě ukážu, bych mohl hovořit ještě dlouho. Ale víte co? Pojďte se na ní podívat. Moderní design, kvalitní zpracování, novodobá technologie. Dům je výborně dispozičně řešený a kvalitní život si zde najde asi opravdu každý. Tento krásný bungalov bude předán kompletně dokončený, a to včetně zahrady a veškerých terénních úprav. Dle mého tato nemovitost nezůstane dlouho bez poptávky a dokončení už bude dle představ nového majitele. Budete to právě vy? Jakékoliv úpravy pro finální dokončení vašeho nového bydlení je možné řešit s naším týmem profesionálů, kteří vám zpracují realistické vizualizace dle vašich představ. Klíče od vašeho nového bydlení jsou právě zde, takže vůbec na nic nečekejte a zavolejte si o prohlídku. Budu se na vás těšit.